Jiné reformy k tržní ekonomice, k společnosti založené na pluralitní demokracii, k společnosti založené... jinou cestu k témuž, co já, k koncepce reformy. To je otázka koncepce společnosti, života, ekonomiky. Jo? A to je koncepce, která ještě dirigovaná. I když jsou možná oni myslí ne hloupými byrokraty, ale chytrými docenty a intelektuály, ale... Finanční krize postupně přerůstá v krizi demokracie. Trhy dnes diktují tempo evropské integrace. Požadují... Bývala hejtmanka paní... Hlavní problémové. Antikypovaný vás zve mediální partner. Budou